Nope. Tak jo, zdravím vás všechny u další epizody z Blbetlu. Je to tady druhá část a tentokrát tu nemáme třetího člověka, tudíž mi nezbylo udělat nic jiného než bojovat proti své sekře. Na tom není každopádně nic špatného. Ale cringe začne v tu chvíli, kdy předám svoji sekře kameru. Ano. Protože dnešní epizoda bude natočená z pohledu ségry. Samozřejmě její počítač Fraps neutáhne. Pro ty, co nevědí, co je Fraps, tak je to program na nahrávání. Tak. Její počítač by to teda neutáhl, takže to bude nahrávat z mého počítače. A proto já teďka jsem, teďka tento modrý panáček, ale ve skutečnosti to potom bude Lalana, až jí předám kameru a mikrofon samozřejmě, protože máme doma jenom jeden. Tak, další vysvětlení, proč vlastně mám na slově headku Steve'a, mohli jste si to možná všimnout, je to proto, že mám skiny Nyxe, tak aby to nebylo zmatený, tak prostě mám na sobě headku Steve'a, aby se to nějak rozeznalo a nebylo to divný, aby nevypadalo to, že to staví Nyx. Tak. Já myslím, že tohle je asi všechno. Ne, ještě jsem zapomněl na jednu věcičku. A to je, že dneska to bude mít více propracované. A protože tu není kdo by rozhodoval, která stavba je lepší, tak se budou hodnotit tři věci na každé stavbě. Bude se hodnotit, jak to bude vypadat, samozřejmě v podstatě, jestli to bude hezký nebo ne. Kdo to má hezčí, získá jeden bod. Poté se bude hodnotit, jestli ten daný člověk to stihl postavit v daném časovém limitu, což bude 10 minut. A za třetí se bude hodnotit kreativnost, neboli co ten člověk postavil navíc a v podstatě jak to vymyslel, jestli to má lepší než ten druhý a tak dále. Já myslím, že se teďka už konečně chápeme a já předám mikrofon a kameru sekře. Takže od teďka, pro ty, co to stále nepochopili, tak teďka, teď už to za tento účet bude hrát Lalana a za Smookyho, jak můžete vidět, Smooky.cz, to budu já. Tak, že čau, ale to, co zapomněl zmínit, to je jedna věc a to, že a to věc je taková, že nesmíme používat jako tu dekoraci, tu kreativnost, command bloky, protože já s nima neumím. No? Jasně, aby to bylo fér. No a zapomněl jsem zmínit ale ještě jednu důležitou věc. A to je, že tentokrát, jelikož nemáme tady třetího člověka, který by vybíral, co budeme stavět, tak mám tu jednu aplikaci, která vygeneruje tři náhodná slova a my si z nich každý jedno vybereme. Shodneme se na jednom z nich a to každý postavíme. Myslím si, že je to jednoduché. Abyste věděli, že si nevymýšlíme, tak budete tam mít to video, jak to přesně vybírám. Takže hned se na to přesunem. Já jdu vybrat teda první, nebo vygenerovat první tři slova, ze kterých chci vybírat. A ještě zmíním, tenhle nápis jsem dělala já. Tak jo, já teďka generuju první tři slova této aplikaci, jmenuje se Kouzelná krabička. Její odkaz na ní budete mít v popisku, i když ho myslím si, že teďka i vidíte. Takže dáme generuj a uvidíme, jaká tři slova nám to vygeneruje. Už tu ty tři slova máme. A první slovo je tedy plachta, druhé jsou sluchátka a třetí je loďka. Takže co z toho si vybereme? Plachta, sluchátka, loďka. Asi loďka. Plachta je v podstatě součást loďky, takže já myslím si, že taky budu souhlasit s tou loďkou, takže ano, jdem na to. Čekej, ještě nastavím stopky. Tak, já půjdu tady, tak,
Tak zatím, pápa. Já nastavím 200 teda. Pápa, já už jsem tady. Tak, já jsem tady, jo. Tak stopky začínají přesně za 3, 2, 1, D. Což teda stavíme. Jdem. Já nevím, jak to mám udělat. To mám blbě, to je všechno. Moje se začíná pomalu hnusovat. Oh yeah. To mám divný. Ježíši Kriste. Základní na mě teďka došel, že musíš to stavit, okamžitě, pokud tam nehodláš to tak dobře. Já to překročila. Takže já, neboli Smuky, jsem to ukončil časovém limitu, Lalana se rozhodla ho překročit a ztratit bod za to dostavení toho limitu. Ale stále se ke mně nesmíš koukat. To na tom nic nezměnilo. Právě jsem dokončila
Vymazávám si všechny věci. Takže čau. Vítám tě teda u mé lodi. Je velice jednoduchá, ale asi tak nejlepší, jakou jsem dokázal postavit. Za těch 10 minut jsme měli. Takže je to normální plachetnice. Pluje si tady hezky v moři, má dva vstupy. Kde má druhý vstup, jo, tady a tady. Ano. A tady... Až tady je nějaká ta voda uřízla, ne? Tady. To je jedno. Neřeš. No. A tady teda vzadu, tam by jako mělo, mělo být kormidlo a řídilo by se to. A vzadu tady můžeš jakoby tady stát a vyhlížet. No, krásně vidím, tyjo. Takhle asi nikdo neskáče, hele. To je jedno, takhle to... Mělo být takhle nějak. Kdyby to stihl, tak tady se mohl udělat žebřík a mohlo by se tady... Mělo by to být takhle nějak. Hele, a... neničím můj stav. A neboj, nebudu ti to ničit. Tak, co to bylo? Takhle. Tak, už to máš stravený. Tak jo, body za... za to, jak je to hezký. Co si o tom myslíš, hlavno? Proti mý lodi je to moc prťavý a malinký. Otázka je, jestli ti to líbí, jestli to je hezký. To je to, co se hodnotí. No, hezký... Mně se to nelíbí. Aha. OK. Ale každopádně stihl jsem to v časovém limitu. Takže máš dva body. A za druhé, kreativní to moc není, takže mám tedy jeden bod. Jo, jeden, no. Tak jdeme k tomu tvému. Takže. No, ano. A já vidím, že se ta loď potápí, ne? No tak. Právě, tady je to schválně takhle, jakže díra, že to tady teče. Tak jo, teď mi to teda řekni. Takže tohle je moje loď, tedy kormidlo, tady se k němu jde. Nic, pšš. Kormidla většinou bývají, proč myslíš, že tady tohle? Tady proto většinou bývají kormidla, tam kde stojím teďka já. Pšš, jedno. No. Tak tady je taková, takový sklípek nebo něco, nic není, pšš, jdi pryč. No, dobře, sklípek. Kabin. Chápu. No, a pak tady je moje, no, mini plachta. Okay. A pak tady je pádlo, malý, životní... Jo, malinký pádílko, ano. Takhle ve skutečnosti fungují ty pádla, jakože, no. No, když tady je velká loď. Jako třeba, ne, tak to nefunguje, ale když je velká loď, tak ano, tak má více pádel. Ne jedně obrovský pádla, tak to nefunguje, to musel být nějaký obr to držet, chápeš? To je jedno. A jsou tady sedačky, to je bod plus. No, dobře. Tak jo, abych já zhodnotil, co si myslím o tom tvým já, jo? Takže, hezký to podle mě moc není. Jako loď to moc nevypadá. A plachta je divná, ty pádla jsou divný. Ale na druhou stranu je to dost kreativní, třeba co se mi líbí, že ti napadlo, že loď se může potápět, nebo tady s tím sklípkem. To jsou podle mě body plus, takže podle mě máš určitě bod za tu kreativnost. A bohužel třetí bod nedostáváš, protože se to nestihla v časovém limitu. Takže oba máme po jednom bodu. Souhlasíš s ním? Jo. Tak jo. Teď je na čase teda vygenerovat další tři slova. Náhodná, ale jedno z nich, která samozřejmě vyberem. Tak jo, dáme, pánové, generuji další tři náhodná slova. Takže, dávám generovat a... Wow. První slovo je kopí, druhé je chrám a třetí je hlas. Které z těchto tří slov si vyberem? Kopí, chrám nebo hlas? Já chrám, jako... Nevím vůbec, jak vypadá. Kopí, nevím vůbec, co to je. A co si říká jako třetí? Hlas. Hlas, fakt nevím, jak namaluju. Takže slavnou jsme se shodli na tom, že postavíme kopí. Takže... Za chvíli spustím stopky. Stopky už začaly? Ne. Začínají za 3, 2, 1, teď. Nemám žádný nápad.
co to je. Nevím, co stavím. Vypadá nejhroznější. Tak jo, právě uplynulo 10 minut a Lana slavečně se slaví asi, ale já už mám dokončeno. Jack it up. Jo. Tak jo, ke komu jdeme teďka první? Tobě. Tak a koukni se na to moje. Je to v podstatě 3D souboj. Takový napůl 3D, prostě tady je postavička, která se hýbe. Ano, taky člověk. A jo, tohle má být zombík. A tohle z toho dřevěný má být oštěp a vy, jak vidíš, tady mu trošku udělal menší ráničku. Takže ho tady prošli z toho zombíka a on vlastně. A kde je to kopí, jako? To je dobře vědět, to je to. Je tohle, jaka, já. A běž? Jo, tak teďka půjdem k tomu mýmu. Čekej, neří, musíme ohodnotit. Ne, vlastně. To má je dílo, takže. Zás ti to má hezký? Promiň, ale mně se to nelíbí. Mně se nelíbí, jako, tohle není oštěp, prostě. No, protože je to docela divný. A tohle je trošku jakože není a hlava. Každopádně v daném časem limitu jsem to stihnul a kreativní to podle mě i je, protože tady jsou postavičky, je to jakoby zachycení boje, že jakoby jsou i nakloněný, tak jako, víš, jakože ten panáček je skrčený hezky a
právě jo, takže máš dva body? Ano, tohle kolo mám dva body, takže já, ty se kilní, já jsem to nechutnul. Co to sakra je? Říkal jsi, že velký věci musí dělat velký člověci, ne? Tak jsem postavila obraz o štěpem. Nebo teda s tím kopí. Cože? Za prvé teda, tohle je obr, jo? Jo. Takový miminko obří, víš? Mimi. Ano. Tohle je o štěp. A tohle je o štěp. Mají jakože tady je taková ta špička a tady je to třeba vyholený, nevím. Podle mě ale se ti tohle se docela povedlo. Podle mě to je i docela hezký, i když ten oštěp podle mě vypadá docela divně, ale tak udělejte oštěp v Minecraftě, je to docela složitý opravdu. Nebudem si lhát. A je, podle mě za to hezký, že to je hezký, bys měl dostat jeden bod a za to, že jsi to nestihla. Takže mám dva body. Ano, takže protože to, to máš hezký, máš jeden bod za kreativnost, podle mě to kreativní je. Hám, on mě chce spapat. Určitě to kreativní je, takže máš taky další bod, ale nestihla jsi to zase opět v časovém limitu, takže zase máš dva, to bude, ne zase. Takže oba máme dva toto kolo. No takže, doufám, že třetí kolo rozhodne teda. Tak jo, generujeme teda další tři náhodná slova. A dáme to tady generuj a wow, tohle je docela divný. První je vodák, druhé je režisér a třetí je konzole. Já nevím, co je to první? Vodák. Vodák, nevím, co to je, co je druhý? Režisér. Nevím, co to je. Konzole. Nevím, co. Tak a generujem teda další náhradní tři slova, protože Lalana nerozuměla ani jednomu z těch tří. Tak a generujem teda další a tomuhle už musíš rozumět. Jedno z nich může být i docela zábavný. První slovo je autoškola, druhý je uzel a třetí je nevolnost. Já hlasuju určitě pro tu nevolnost. Já taky. Tak jo. Tak jo, já myslím, že je rozhodnuto. Takže stopky běží? Ne. Tak já zapínám za 3, 2, 1, teď. Tak jo, pokračujeme se. Já jdu se na pytlo. Tohle bude hodně divný. U mě to bude ještě divnější. Já u mě to bude nejdivnější. Basta fidle, já to mám divný. Já to mám víc divný. Já to mám víc divný. Já to mám nejdivnější. Já to mám nejvíc divný. Tak jo. Vůbec nejde. Tam co vlastně stavíme? A co to je ta nevolnost?
Jan. Ano, právě nedošel limit, ale my pokračujeme oba dále, protože to opravdu nestíháme. Šlem nápad, nemusím to dělat. Mám to hotový. Eli! No. Pozor. No. Stopni to, okamžitě. Přestal to natáčet. Takže, oba jsme to dostavili a jdeme se kouknout na to. Tak jo, ale no co to říkáš? Já myslím si, že to je totálně úžasná stavba, co? Je, a proč je tady pusa? To potom ti ukážu, čekej. No. Co si o tom myslíš, takže, nebo já to teda představím. Jo, to je nádej. A kde je splachovátko? Splachovátko není, nepotřebuje. Tak jo, to je samosplachovací záchod. Takže, je to teda pán sedící na záchodě a důvod, proč má tak otevřenou pusu, je, protože řve a má zácpu a tlačí tak, že má tak otevřenou pusu. A za druhé, sedí teda na záchodě, jak jste mohli poznat, a teď ti ukážu, co má v té puse. To pusou se totiž můžeme dostat jeho těla a teda krásně do záchoda. Víš, co tady je? Jo, to je teda... Úžasné, že ano? Překladu? Úžasné, tak jo. Já jsem si s tím dost práce, ale jsem kvůli tomu překročit limit, takže... Já taky, takže jdeme k tomu mílu. Takže... co to sakra má? Tady mu teče z nos. Jakože někdo blije, nebo... Jo, to blije, tady to je červené jako debla, to je... No, je to úplně hnusný, jako kape z toho... Jo, právě, kape z nosu, je umyvadlo, a tady... Pozor, ponožky! Má děravý jako boty, nebo co? A to čuhaj mu ponožky. Čuhaj mu to, prsty. Ne, tohle jsou puntíky. Aha, puntíkatý ponožky. Ne? A tady to je šaty. A tohle je úplně normální obličej. A tady to jsou slzy, tohle je ten lapis, jakože. Jo, ok. Jedna otázka, kde má ruce? Ona je má schovaný v tričku, jakože se zahřejívá, víš? Jo, aha, jo, takhle, ne.
co jsi to tady udělal? Pojď za mnou. Jsou nějaký... A pojď to zhodnotit, jsem za mě zhodnotit, to mají... Jsou nějaký chcenky, nebo co? Takže podle mě, myslíš, že to moje je hezký? Jako, mohl bys to ještě nějak vylepšit. Ale máš vylepšení to tím, že tady máš tu pusinku. To se řadí mezi kreativní a ne hezký. Nebo jako jestli hovno připadá hezký, tak jako jo, no tak to jsem, ale... Mně teda hovno nepřipadá moc hezký většinou. No takže připadá ti teda hezký nebo ne? Vzhledově? Ne. Tak jo, ale kreativní to určitě teda je. A to si myslím, že skoro nevím, že to mám záchod, což je úžasné. No a... Honzo. A za třetí, ale nesmíš se ten limit, takže mám jenom jeden bod. To je jedno, pojď, jdem k tobě. Tak jim. No zhodnotit tu tvojí stavbu teďka. A... Takže, podle mě, to určitě, jakože, no, kreativní to máš určitě, možná až moc. Tak jo, no máš tady hezký umyvadlo, to jo. I když tady, je tady jenom, není tady žádný kohoutek, ze kterého by to mohlo být, jestli tady tohle, tak je to právě mě. Tohle je kohoutek, tohle je taková většina, ta... Většina lidí má takový kohoutek, který má namířený přímo proti ksichtu. Takový divný. No, to je jedno. Já mám jednu otázečku ještě, proč je ten člověk zelený? No to je ta nevolnost, víš, jakože. Jo, aha, jakože tak nevolný, že se zelenal. Aha, jo. Když se říká, že někdo, když se mu dělá špatně, takže je zelený, ne? Neříká, nevím. Tak, za kreativnost máš určitě bod. A za... No to, že se nesměla, to máš minus bod. A podle mě, no nevím, jestli to je. Podle mě... Teďka kdo vyhrál? Já bych řekl, že vyhrál ten nejlepší z nás, takže jsem já, takže jsem vyhrál konec série. Tak já doufám, že se vám teda dnešní epizoda líbila, i když skončila remízou. Nechceli jste se tu hádat, proto to asi tak skončilo. Já jsem vyhrál, já. No ale, tohle je teda konec. Lalano, chceš něco dodat? Takže tento nápis jsem jenom dělal, já to chci dodat. Tak dobře. Každopádně, čau es!